Já se s vámi musím podělit o věc, co se právě teďkom děje. Já nevím najít balící papíry a... Zítra štědrý den. Jo, jinak byla jsem na nechtech a to je mimo teďkom. Než jsem si tady v pokoji uklidila, tak já jsem je viděla všude ty papíry. Já jsem teďkom prohledala úplně všechno a oni nikdy nejsou. Já vím, že to má být vlog ze štědrého dne a já tady zase kecám 23. ale whatever. Chci vám něco říct a pak vám to řeknu. Tenhle rok, jako každý rok, když jsem se všech ptala, co chcou na Vánoce, tak odpověď byla nic. Tak jsem jim to koupila. Doufám, že je tenhle dárek potěší, protože konečně dostanou to, co si přáli. A tohle je opravdu poslední věc, co vám teď řeknu a pak se uvidíme fakt až 24. A to je to. Jo, jsem z toho trošku vypadlo, co jsem chtěla říct. Já jsem našla ty papíry, byly mezi pyžamama. Já nevěřím, Vánoce na sněhu. I'm ready na otužování. Mám to za sebou. Greens i o Vánocích pro lepší trávení. A dívejte na mě, jo? Já jsem holka, mám normálně vlasy udělané, to se nestává. Mám nalaminované řasy, nemám fusek a mám nehty. Já mám nehty. Ale mám teda jenom gelak, nemám umělé nehty, to já ní. Trochu jsem se upřímně bála té červené, protože vždycky se říkalo, to jak jsem byla malá, tak vždycky nás učili, že červené rty a červené nehty nosí takové ty lehké holky. Chtěla sladit k mému štědrovečernímu outfitu, který vám samozřejmě potom ukážu. A toto mám nějaké čudné. Jsem potřebovala červené nehty a mega se mi to líbí. To třeba těm vlasům, jako vím, že nejsem takhle nikdy. Zase můžu dát rendíra. 8:30, houby. V 9:30 máme sraz s mými kamarádkami a jdeme tradičně jako každý rok na vánoční bruslák. To je moje nejoblíbenější vánoční tradice z toho důvodu, že fakt se vidíme všechny, celá naše skupina holek, co jsme měli na základce, bylo 8 holek a měli jsme takovou super skupinku. A jak potom každý už začal chodit na střední, na výšku, tak jsme se tak rozprchili a vždycky se potkáme na ty Vánoce, na ten štědrý den na tom brusláku. Toto mám nějaké červené. To nevadí. Chtěla jsem vám představit jednu značku, je to slovenská značka esty.sk. Oni vyrábí různé veganské proteiny nebo veganské kaše. Určitě se koukněte na jejich stránky, protože mají neskutečné příchutě veganských proteinů, které jsem u nás v Česku tak nikdy neviděla. Já jsem si hodně objednávala z Tropeke z Austrálie, třeba slaný karamel, ten byl jako fakt výborný, ale pak už jsem se rozhodla to přestávat objednávat kvůli té dopravy toho cla. Našla jsem teda firmu Esty, která mi včera zaslala balíček vánoční. Je tady vegan protein s příchutí perníčku. Mňam! Taky mi zaslali kaši s příchutí vanilkového rohlíčku. Několik vzorků proteinu. A příchutě těch proteinů, jakože skořicová rolka, bílá čokoláda a kokos a slaný karamel. Mňam! A domluvili jsme se společně, že pro vás uděláme slevový kód. Tak pokud si budeš chtít objednat něco na esty.sk, tak použij můj kód Linda10 a dostaneš slevu na tvůj nákup. Pokud hledáš nějaký veganský protein nebo máš alergii na laktózu, tak určitě navštiv jejich stránky, protože tam mají neskutečné možnosti příchutí veganských proteinů, i tyčinek, i těch kaší. Si tam podle mě každý najde to svoje a to málo která firma má tolik
veganských proteinů na výběr. Většinou bývá jenom vanilka nebo čokoláda a tam je prostě nebe příchutí, takže určitě doporučuji se tam podívat. Jdeme v Rusleně! I'm so excited! Hej, já to říkám úplně na všechno, že jsem I'm so excited, but I'm really so excited to see my girls! Besties! Teda teď na cestě domů z Brusláku spadly mi vlasy, ach jo, ale bylo to mega fajn, viděla jsem holky po strašně dlouhé době. Miluju takhle, když se sejdeme a pokecáme o všem, co se stalo, nestalo. Taky jsem se vás ráno ptala na mém Instagramu, co dneska na Štědrý den večeříte. A jsem úplně překvapená z těch možností, co všichni jako večeří, že fakt každý večeří skoro něco jiného. A that's amazing. A... Já akorát přišla z Brusláku. Moc jsem se dlouho doma nezdržela, protože teď vyrážíme za mojí prababičkou, která má přímo dneska narozeniny a její 93, myslím. Takže jdeme popřát jako každý rok. Mám ukázat moji mámu, protože dívejte, jak je to sluší. Ty jsi krásná. Yeah. Oh. Nej, ty jsi vánoční zázrak. No mňám. Babi, ty jsi ústředná. Kolik ti je roku? 93! Moje děvčatka hezké. Babi, a dožiješ ještě stovky? To dáš, ne? 7 roku? To víš, že jo. To víš, že jo. Linduško. Babi je taká vyhlazená. Poslouchej. Říkám, že byla na botoxu. Linduško, můj táta, ten měl krátka rok. On umřel v únoru a v podzim by měl stovku. Aha. Musíš pokořit rekord. A on říká, co divucho, tu stovku jisto dožiju, ne? A potom naraz klapnul a bylo, no. Pokračujeme naší tour a let's go tu hřbitovy. Hřbitov numero 2. Přišli jsme domů z kostela, jsem přišla úplně totálně zmrzla a teďko mi zavolala akorát Anička ze Slovenska, kde budu teda trávit i Silvester opět, už druhým rokem jedu teda do Bratislavy. Popřál mi krásné Vánoce, on je fakt strašně zlatý člověk. Teďkom se už jdeme teda vrhnout na dělání batátového salátu. Jdeme lopat batátos. Na štědrovečerní stůl. Miluji tyhle barvy. A tady je veškeré moje veganské cukroví. No a čo nesmí chybět ani o Vánocích, to prostě v žádném případě. V pokoji mám schované moje vánoční dárky. A tenhle rok moje dárky nevypadají moc hezky z toho důvodu, že včera jsem byla extrémně unavená, jak jsme šli tak pozdě spát kvůli těm Vánočkám. Asi největší dárek má Disney. Upřímně, i když já jsem extrémně vánoční člověk, tak tenhle rok to nějak prostě nefíluju, ty Vánoce. Nevím z jakého důvodu. Stala se mi taková celkem funny věc, že dárečky budu teda balit do stužky, která mi nevyšla, protože jsem kopla jenom jednu a myslela jsem, že je delší. Tak většina dárku je zakončená takhle, že se mi přilepila lepicí páskou. A mě strašně baví balit vánoční dárky a hrát si s tím, ať to vypadá dobře. Ale jak říkám, já prostě tenhle rok vůbec nefíluju Vánoce. Vlastně včera večer, jak jsme se s mamkou bavili, jakože si se těšíme na dnešek, na přímo štědrý den, tak jsme se obě dvě shodli, že prostě tenhle rok
Minulý rok byly moje asi nejvíc nejlepší Vánoce, jakože jasně takové ty dětské Vánoce, to asi byly každé Vánoce skvělé, ale co se týká takových těch dospělých Vánoc, minulý rok ty Vánoce byly úplně boží, mega jsem si to užila. Jsem taková strašně unavená, to bez tak z těch Vánoček, vogo posrané Vánočky. Kvůli ním mám poslední dva dny úplně totálně bez energie. A včera jsme ani nechtěli bálit ty dárky kvůli toho, protože jsem byla úplně totálně unavená. No ale tak nějak jsme to zabalili. Teď si jdu vypít svou maču, kouknem na nějakou pohádku, doufám, že tam něco hraje, protože mamka říkala, že tam nic není, tak uvidíme. Záleží, kolik bude hodin, protože vlastně každý rok chodíme z toho důvodu, že můj děda byl myslivec, tak jsme chodili, jak já jsem byla malá a děda ještě mohl jako chodit další trasy, tak jsme šli dát do krmelcům zvířátkům právě že jablíčka, staré chleby, aby měli i oni na Vánoce co jíst. A vzhledem k tomu, že děda už jako není myslivec a už neujde to, co ušel vždycky, tak jsme začali chodit s mamkou, ale poslední roky vůbec není čas, ale právě, že teďkom ho celkem máme po kávičce, nebo co to máme teďkom za break, to stihneme, protože už jsou 2 nebo 3:15 a v 5 už se večeří. Toto si řeknete, jo, to máš ještě 2,5 hodiny, jenže ten čas potom takhle sletí, jakože úplně. Myslím si, že tady tímhle rokem zakončím i Vánoce s pustem. Už jsem dostará na to, abych si užila ty Vánoce příští rok, takže fakt dneska mám extrémní hlad, takže už se těším na tu večeři a hodně to cítím na mé energii, že prostě jsem taková jakože unavená. Tak jo, my jsme se nakonec rozhodli s Disneykou po... Spadla mi brkař. Jdeme teda udělat zvířátkům krásné Vánoce, mám tady k mrkve dole, ještě u babičky vezmu staré jablka a staré pečivo. Chci se teda projít k jednomu krmelci, mamka teda se mnou nejde, protože pravděpodobně na ní něco leze. Já nevím, tyhle Vánoce jsou prostě čudné. Já teda po mači chytla nějakou energii, já nevím, jestli to je prostě placebo, ale prostě najednou bum bum bum, ale já jsem si i lehla na chvilku pod deku a mě už je pak teplej, tak už je mi pak i jakože lépe a nejsem omrzlina, protože když mě je zima. Proč tu furt s těma mrkvama? Když mě je zima, já jsem na odstřel a nedá se se mnou bavit, plus ještě když mám hlad, no tak to bych mohla zabít. To bych vám opravdu nepřála být se mnou zrovna ve styku, kdy mě je zima a když mám hlad. Ještě úplně třešnička na dortu by bylo, kdyby se mi chtěla ještě čůrat nebo bych měla žízeň. To už opravdu byste se mnou nezvládli. Babi, děláš kapříky? Ano. No ty jsi krásná, máš i masku, ty vesky a všechno, no, ještě no nejkrásnější z celého světa. Každý rok naše teta dělá takovéhle kartičky na Vánoce, z druhé strany jsou šupinky, protože je to jedna z tradic českých, že když se dají šupinky pod talíř u štědrovečerní večeře, tak to znamená, že budete, to, že nebudeš mít strach o peníze ten následující rok, nebo jak to je? No jako, že to je. Se dala. Jak se tam mám dostat? Tam je všude voda. Je vánoční hvězda. Wow. No tak opravdu tohle je na rýmu. Vánoční wellness. Připravě je 4:45 a já se začínám teda připravovat. Já myslím, že je dané, že se večeří v 5. Takže pokud někdo večeříte jinak, napište mi to do komentáře. Mě by i taky zajímalo, jakoby, co fakt jako děláte na ten štědrý den, protože každý dělá úplně něco jiného. Ta lidi na mém TikToku a oni měli strašně zajímavé i kombinace jako jídel. Počítávám poslední minuty do večeře. I'm so fucking hungry. Je 4:45, my večeříme v 5. Jak naše večeře je taková, myslím si, že celkem klasická, až na to, že teda nemáme ten bramborový salát, protože ho nikdo u nás nejí. My jsme milovníci brambor, takže máme kopu brambor, máme zelí s hráškem, máme mačku, nevím, jestli víte, co to je, a nebojte Slováci, nemáme kočku, to opravdu ne, ale je to taková omáčka, co dělá moje babička s tetou den předem, oni to prostě vyvařujou, jsou v tom rozinky, povidla, já nevím, co všecko, je to strašně nechutné. Máme klasicky smaženého kapra, já mám teda rostlinnou verzi. Mám tempeh od Wild & Coco, měla jsem v plánu si objednat nějakou veganskou alternativu ryby na rohlíku, jenže to bylo vyprodané, no prostě klasika, já všechno na poslední chvíli a všichni už to samozřejmě asi vykoupili. Takže si udělám můj oblíbený tempeh, protože
Já ten pech od Wild & Coco milu, oni ho mají fakt jako... Naložím si ho do sojovky a upeču si ho v airfryeru, tak hezky křupe. Zelí, tohle, já myslím, že už jsem řekla všechno, já vám to když tak ukážu u štědrovečerní večeře. Nedělá problém točit u štědrovečerní večeře, protože, jak jsem říkala, já točím vlog z každého roku. Teda minulý rok jsem netočila vlog, to si pamatuju, to jsem si dělala jenom se střihy. My jsme od malička takový, že všechno si zdokumentováváme. Máme kazety, kde rozbaluju já dárky a všichni to dokumentovali, už jsem byla youtuberka od mého narození, víte co. Takže u nás je to takové celkem normální, že se u nás něco točí, fotí a... Já se jdu teda teďkom okoupat a začnu si teda něco s vlasama. Já jsem myslela, že si dám znova ten, co jsem měla ráno, ale nějak jsem upřímně na to zapomněla a nevím, jestli by to udělalo ten efekt třeba za 2 hodiny. Takže jsem říkala, že si to... Já jsem si chtěla prvně jenom vyžehlit vlasy a stáhnout si to tou mojí velkou mašlí, kterou jsem mimochodem nesehnala vůbec nikde. Mamka říká, že jsem měla jít do nějakého autosalonu, do takové... Já jsem chtěla tu mašli fakt jako obrovskou, jakože fakt tak třeba takovou, takže jsem to nikdy nesehnala. Mám jenom takovou stužku červenou do vlasů, ale nejsem s ním spokojená, ale to nevadí, takže buď si ty vlasy jen tak lehce natočím, nechci jako úplně velké vlny, nebo si to vyžehlím a ještě uvidím. Jako já nemám nějaké šílené make-upy, já vždycky, když se snažím udělat nějaký větší make-up, jakože třeba mám výraznější oči, tak já si pak připadám jako... Protože já se prostě neumím nalíčit tak, aby to vypadalo na mě hezky. Já bych někdy chtěla jít někomu, kdo by mě nalíčil a že by to fakt vypadalo hezky. Já každý rok, jak nejím, tak mám takový útlum kolem 2-3 hodin, že jsem fakt jako unavená. To jste mohli i vidět, jak jsem točila ten záběr, protože to tělo není zvyklé na to, že jo, nejíst. Pak mi probrala i ta procházka a teď jsem zase, nevím, co mi střelilo. Takže jdu využít té energie a jdu za sebou něco udělat. No, 45 minut a bude. Měla jsem v plánu si tu mašli dát, jakože si stáhnout ty přední vlasy a dát si dozadu tu mašli, ale nakonec jsem to vymyslela takhle. This is my outfit for Christmas. Kde ty jsi oblečená? Máme chlapa v rodině. Mačka, že? Co je v mačce, babi? Řekni. Perník, vývar, zeleninový, rozinky, mandle, ořechy. Povidla, citron. Celý s hraškem. Celý s hrachem. Kapr, brambory. Už my zase tu nemáme ten salát, já už pro něj valím. Svatého, amen. Otče náš, jen si na nebesích. Veselé Vánoce. Veselé Vánoce. Oči na oči. Jak obvykle. Třeba dobrý. To je kapr se rodokmenem. My už jsme teda teďkom po večeři, oh my god, můj batatový salát, love it. A teďkom prskavky. Máme tady sraz po večeři s mojím bratrancem, který bydlí hnedka tady naproti mě. Ale vzhledem tomu, že u nich nastala taková nemilá situace, tak tenhle rok jsem tu asi sama. A pokud mi nebude špatně a nebude mě bolet břicho, tak tomu říkám úspěšné Vánoce. Co nám řekneš do kamery, pojď. A kam to pošleš? Do světa. Veselé Vánoce přejeme všem na celém světě. Co máš na tom nose? No, já jebak? To, ne, tu, toto. Já to mám, jak jsem na ty ozařky byla. Lajzerem, tak by tam měl bílý flek. Takže je rašu bílý červený. No ale to nejde. Jako. A nikdo mě nechce. No tak kdo by tě chtěl, jak si piskata. Štědrý večer nastal, koledu přichystá. A vstoupili a jé! Hledejte, kdo hleda, najde. Kdo nenajde, Ježíšek odveze zpátky. Tak jdem hledat, mami. Po náročném hledání, to bylo přesně před náma, my jsme si to absolutně nevšimli. Kdyby kolem toho, tu jsme hledali úplně všude. No a babi to zavěsla tady za stromek. Ještě to svítilo a my jsme to ani jedna viděli. Skvělá vnučka. Dívejte, baletka, to jsem já. Yeah. Ani co jste chtěli, jak jsem se vás ptala. Přesně tak. Výborně, tak to je nejkrásnější dárek. Pro tebe? To je pro tebe? Jo? Jo! Tady!
Tady, dívej. Dívej. Oh, co to máš? Oh, modelka. Tak tady, kde viděli, jak dlouho vydržím vypadat jako holka. No, moc dlouho mi to nevydrží. Maximálně hodinku vždycky tomu dáváme. Pak se převlečuji do mého oblíbeného overallu a čau pipi. Co jsem chtěla říct, jestli tady tohle byl teda opravdu poslední rok, co jsem držela můj půst. Opět, jako každý rok, jsem se nekoukla před večeří, jestli jsem to prase viděla nebo ne. To jsem říkala, že tenhle rok na to nezapomenu. Samozřejmě největší úspěch z dárku byl ode mě, a to z dárku, který už jsem vám ukazovala. Dárek 100% nic. Je hezky napsané. Nic je skvělým dárkem pro ty, kdo už mají úplně všechno. Dále nic doporučujeme též pro ty, kdo na otázku, co chceš k narozeninám nebo k Vánocům, odpoví nic. Ničím nic neskazíte. Nic je vrcholem minimalismu, nic je vzácné, nic je jednoduché, nic je důležité, tvoří velkou část vesmíru i obsah mnoha hlav. Nic je tak hloupé, jak je briliantní. Mamka teď přišla, borec, že zapomněla jeden dárek nám dát. This one. Je to voňka do auta a voní to extrémně pánské. Já mám moc ráda pánské vůně a je tam napsané na tom jezdí opatrně, což je fakt boží, a je to takový andělíček. Já opravdu obdivuju všechny holky. Se namaluju, vyfuknou třeba i každý den. Já to prostě nedávám. Já jsem hodinu oblečena a potom se převlašu prostě do overalu teplého s chlupatýma ponožkama. Prostě klasika já. Poslední den otužování a pane bože, já jsem dneska trhla rekord, já jsem si to nějak nestopovala, ale teď jsem se dívala do galerie. 5 minut! 5 minut! My se tady teď chystáme s Disneykou a s mamčou na procházku a na závěr tady tohle videa jenom říct to, že vám neskutečně moc krát děkuju za celý rok 2023, za vaši podporu, za vaše komentáře, motivaci. Fakt to pro mě hodně znamená. Vůbec se tady nechci opakovat, ale myslím to smrtelně vážně, jsem vděčná za každého z vás. Teď už vám popřeju jenom krásné prožití vánočních svátků a šťastný nový rok. Vkročte do roku 2024 pravou nohou. Já se teda pro dnešní video vlog ze štědrého dne s vámi loučím. Doufám, že se vám video líbilo. A těším se na vás v roce 2024. Společně to zase pořádně rozjedeme. Tak se mějte krásně a naposled vám přeju šťastný nový rok.